Největší VR laboratoř v Evropě. Tím se pyšní společnost Virtuplex, která poskytuje virtuální realitu velkým firmám. Mezi nimiž je například Česká spořitelna. Virtuplex není herna. Využívají ho především firmy, které zde mohou navrhovat přestavby svých poboček. Koncept Virtuplexu spočívá v tom, že spojuje několik technologií pro virtuální realitu nebo několik aspektů, to znamená velmi kvalitní headset, který dneska jste schopni pořídit, k tomu nějaký software, který umožňuje multi-user platformu, to znamená spojit více lidí, chodit najednou, spojuje tu volnost pohybu, to znamená nejste na žádném kabelu, proto máte ten počítač. A máte laboratoř, která má velikost nějakých 600 metrů čtverečních. Pro představu takhle dva tenisové kurty, ve kterým se můžete plnohodnotně pohybovat. Samotné brýle i s počítačem, který nosíme v batohu, by se daly cenově přirovnat k nové Škodě Octavii. Tuhle laboratoř si společnosti pronajímají na jeden den, není to na dvě hodiny, na tři hodiny, ale opravdu na jeden den a tady pracují. Ta startovací hranice začíná na 2 000 € za den. V dnešní době se virtuální realita používá na návrhy domů a bytů. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Barbora Formánková.